Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes po týdnu zase vrátíme k poezii. Bude to jenom vlog, dneska nebudu nic učit, ale chci reagovat na ten komentář u videa o Skácelovi, jestli bych vám nemohl doporučit nějaké knížky, které jsou vhodné pro ty, kteří chtějí začít s poezií a nevědí, kde přesně. Takže jsem zašátral v paměti, v knihovně a v počítači a dal jsem dohromady několik knížek, 7 myslím, které mi přijdou k tomuhle účelu vhodné. A zůstanu dneska jenom u české poezie, protože u zahraniční je vždycky problém s tím, že poezie se v podstatě nedá přeložit. V případě poezie nemluvíme o překladech, ale o převodech. A kromě toho jsem sám schopný číst jenom anglicky a německy, takže bych nemohl zahrnout španělskou nebo francouzskou literaturu a bylo by to nevyvážené. Takže bude konzistentnější, když zůstanu v Čechách a na Moravě. Slezsko má smůlu bez Ruči. A u české poezie zůstaneme ve 20. a 21. století, protože u starších textů už máme problém s tím, že jsou třeba obtížnější z jazykového hlediska. A vezmeme to od současnosti, půjdeme pospátku, až do meziválečného období a z každé té doby tedy doporučím 2-3 sbírky, ať nejste zahlcení poezí. A upozorňuji, že to není žádné best of nebo top 10, ale základní kritérium je vážně jenom to, aby se to dobře četlo. A třeba to pak v někom vzbudilo zájem o poezii. A bude to dnes jen krátké video, protože jsem nemocný, neměl jsem chuť ani sílu si něco připravovat, jenom jsem si sem odskočil z postele. Prostě celý národ má covid, ale já musím mít vždycky něco extra, takže jsem dostal obyčejnou chřipku. A začínáme teda v současnosti u Jana Těsnohlídka a sbírky Násilí bez předsudků. Ještě od něj můžu doporučit sbírku Rakovina, ale tu nemám u sebe. Takže to bude Násilí bez předsudku. A tohle je sbírka, která byla ve své době nesmírně kontroverzní. Bavilo se o ní vzrušeně asi 17 lidí, což je ve světě české poezie něco na úrovni aféry Watergate. A je to prvotina Jana Těsnohlídka, podle mě i jeho nejlepší dílo. A tahle kniha vznikla na pozadí debaty o takzvané angažované poezii, kdy na přelomu 0. a 10. let našeho století zase jednou přišla řeč na to, že současná česká poezie je slabá, elitářská a nikdo ji nečte. A časopis Tvar se tehdy obrátil na několik básníků s otázkou, co si myslí o možnostech takzvané angažované poezie. Tedy poezie, která by se jen neuzavírala v sobě samé, ale pokoušela se aktivně působit i ve společnosti a politice. A všichni dotázaní básníci přišli s nějakou odpovědí, ale Těsnohlídek namísto toho poslal básničku ze své připravované sbírky Rakovina. Ta básnička se jmenuje Rasistická poezie a přečtu vám z ní kousek, ale trigger warning, pokud jste citlivý na rasismus a sprostá slova, tak si zacpěte uši. A taky se omlouvám, tahle básnička vyžaduje jako hlasitou recitaci, protože tam jsou třeba zvýrazněná některá slova a já moc recitovat neumím. No. Můžete si to najít na YouTube, možná od samotného Těsnohlídka. Cituji, tohle je rasistická poezie. Nemá ráda cigány, nemá ráda negry, nemá ráda Vietnamce. Rasistická poezie je proti islámu. Rasistická poezie říká, že cikáni kradou, že všichni cizáci by měli odjet tam, odkud jsou, protože tady dělají jenom bordel. Chtějí bydlet v našich domech, chtějí spát s našima holkama, chtějí převychovávat naše děti, chtějí dělat naši práci. Chtějí dělat zodpovědnějc a za míň. Konec citace. A tahle básnička očividně rozjela vlnu reakcí. Jedna jejich část polemizovala o tom, jestli Těsnohlídek je nebo není rasista. Mně osobně přijde úplně očividné, že se naopak v tomhle textu rasismu vysmívá, že? A odhaluje jeho debilitu. Vys chtějí dělat naši práci zodpovědnějíc a za míň. Ale druhá část polemik byla mnohem zajímavější, protože se týkala toho, nakolik platí v poezii absolutní svoboda slova. A částečně se vrátila i má oblíbená otázka týkající se smrti autora. Dobře, v rámci literární kritiky samozřejmě víme, že vypravěč v románu nebo lirický subjekt v lirice není totožný s autorem. Na druhou stranu, co když by nějaký nacista vydal text popírající holokaust a vyzývající k násilí proti nějaké rase nebo vyznání, a ten text by zalomil do veršu, takže by pak mohl tvrdit, že je to poezie a ne pamflet. A tohle myslím zajímavé téma, které se podařilo Těsnohlídkovi otevřít a podle mě není zas tak komplikované. Prostě záleží na kontextu, že jo? Pokud víme, že Těsnohlídek je skutečný básník a nemá žádnou rasistickou minulost, tak to můžeme přijmout jako umění. Pokud by podobný text napsal Marián Kotleba nebo Tomáš Vandas, tak víme, že se nejedná o umění, ale projev neonacismu.
Tenhle přístup sice nabourává tezi o smrti autora, jenže tady nám nic jiného nezbývá, protože už se nepohybujeme čistě na poli umění, ale taky v oblasti politiky a práva. Každopádně ale rasistická poezie byla zařazena do druhé těsnohlídkové sbírky Rakovina a jeho prvotina, Násilí bez předsudku, se taky řadí k angažované poezii. Ale je to především něco jako že generační výpověď mileniálu. A doporučuji, protože psaná vyloženě primitivně, jako i ta rasistická poezie. Nejsou tam žádné metafory skoro. Těsnohlídek prostě jen vypisuje velice přesně podle mě pocity své generace. A já taky, jakožto mileniál, jen o několik let mladší než Těsnohlídek, jsem se v tom tenkrát našel a půjčoval jsem tu knížku kamarádům, včetně nečtenářů poezie, a všichni jsme z toho byli stejně nadšení. Protože samozřejmě naše generace, jako každá jiná, má svoje specifika a problémy. Že narodili jsme se do svobodného světa a generace našich rodičů, tedy generace X a boomeři, kteří vyrůstali za Komančů, tak oni se tenkrát s chutí pustili do budování kariéry a podnikání a zajišťování rodiny, ale pak jsme dorostli my, plní ideálu o tom, jak budeme cestovat a studovat to, co nás baví, a ono to nějak dopadne. A zároveň nám pořád někde vzadu v hlavě hlodala pochybnost, jestli bychom se přeci jen radši neměli soustředit na kariéru a budování rodiny. A když jsme teďka konečně dospěli a jsme na vrcholku sil, tak se zdá, že naše generace nemá moc co nabídnout. No, protože politiku a veřejnou sféru stále ovládají boomeři a my sice cestujeme po světě a zakládáme kapely, pijeme alkohol, kouříme trávu a nejsme schopni udržet vztah. A jsme tak nějak rozkročení mezi tou touhou po svobodě na jedné straně a tíhou zodpovědnosti na straně druhé. A z druhé strany už roste generace, že narozená kolem roku 2000, která už se narodila do světa internetu a která je jako doma. Místo alkoholu pijí energiťáky, místo trávy kouří elektronické cigarety a místo kapel zakládají YouTubeové kanály, mluví plně anglicky a jsou připraveni na to uspět v kompletně digitalizovaném věku. A tak ta moje mileniálská generace, my se namísto toho, abychom se učili od boomerů a chystali se převzít po nich moc, tak se učíme prakticky od dnešních středoškoláků a lidí těsně přes 20. Jsem teďka četl na Twitteru, že Alexandria Ocasio-Cortezová, známá pod uměleckým jménem AOC, která je zřejmě světově nejvlivnější politická představitelka mileniálu, tak včera streamovala na Twitchi hru Among Us a zlomila přitom rekord sledovanosti Twitche. A tohle, myslím, celkem pěkně vypovídá o tom, jak jsou mileniálové pozadu oproti ostatním aktivním generacím. No a ale teď jsem zase zakecal. Těsnohlídková sbírka Násilí bez předsudku, myslím, velice přesvědčivě převádí do poezie všechny ty obavy a problémy mileniálu, o kterých jsem teďka mluvil. A rozhodně se nejedná o nějakou kdo ví jak kvalitní sbírku. V době vydání vyšly recenze, které tu knihu totálně pohřbily. A recenzenti říkali, že něco tak špatného vůbec nemělo být. Na druhé straně ale vycházely ve stejném množství recenze, které o tom mluvily jako o zásadní události a navrhovaly sbírku na Ortenovu cenu. Ale asi bychom mohli argumentovat, že každá dobrá sbírka by měla rozdělovat publikum, jinak by nepřinesla nic nového. Každopádně pro účely tohohle videa, tedy tipy na snadnou a zajímavou poezii, je myslím Násilí bez předsudku, případně Rakovina, úplně ideální. A přečtu ukázku té takzvané generační zpovědi, ale jo, v podobném duchu se táhne celá sbírka, co založil. Cituju. Narodili jsme se moc brzo. Zbrkle vyspělí kluci, co vyjdou učňák a celý život za sebou. Ideály o rodině docela z ruky. Když hádky a rozvody, chlastání a chlastání. Vydělávají dost na to, aby mohli každý týden čukat jinou holku, mít kocovinu a přes týden nějakou tu práci. Jednou se jedna z těch holek vrátí a tak si řeknou, že už bylo dost blbnutí a že už jsou dospělí a naučí se mít rádi i ty děti, ale za pár let si povědějí všechno po vydání a tak rozvody a chlastání. Další generace, ideály v prdeli. Netvrdím, že Těsnohlídek patří k nejlepším českým básníkům a jeho novější texty už mi nic neříkají, ale Násilí bez předsudků ve mně tenkrát celkem probudilo zájem o poezii, takže by to mohlo mít podobný vliv i na vás. A já vím, že většinu mých diváků tvoří lidi mezi 18 a 24 lety, tedy generace Z, ale zase dost možné, že ve výsledku je ta sbírka není určená výhradně mileniálům, ale
prostě lidem kolem 20 let věku. Hry z historie víme, že ty rozdíly mezi generacemi se obvykle dost nadsazují a z odstupu se ukáže, že každá generace je ve výsledku skoro stejná. Tak a druhý současný básník, kterého určitě doporučuji, je Radek Malý. To je taky překladatel, především z němčiny, ale literární vědec, translatolog a učitel. Já jsem jeho žák. On nás učil, jak překládat poezii. Byly to jedny z nejlepších seminářů, které jsem na výšce zažil. A Radek Malý píše taky pro děti. Takže pokud máte caparty a nechcete je otravovat Honzíkovou cestou, zkuste třeba malého knížky Kam až smí smích, nebo František z Kaštanu a Aneška ze Slunečnic. A vybral jsem pro něj sbírku, tedy pro dospělé, Malá tma, která na rozdíl od naprosté většiny současné básnické produkce pracuje s rytmem. Většina básní má metrum, básničky se rýmují. Všude přítomná je také hlásková instrumentace, tedy hra ze zvuky slov. A tematicky se ta sbírka pohybuje v několika různých rovinách. Ten lidský subjekt sebou mlátí na hranici opilosti a střízlivosti. Ale za opilostí a všudy přítomnou ironií a nadsázkou se skrývá především strach z života i smrti a z osamělosti i společnosti. A na ukázku propracované formy můžu přečíst hnedka první básničku Odrhovačka, která prostě jede tou trochejí. Cituji. Vyhnal jsem svý Němce ze svých malých sudet. Pak jsem to chtěl zapít, zavřeli mi krám. Vyvěsil jsem vlajku, teď už dobře bude. Vyhnal jsem svý Němce, hergot, to se mám. Kopance a klacky, nadávky a facky. Nebylo to snadný, ale jsou ti tam. Konečně jsem čistej, vyhnal jsem svý nácky. Vyhnal jsem svý Němce, zůstal jsem tu sám. Konec citace. A ještě na ukázku té poloopilecké ztracenosti ve světě, což teda byla i ta první básnička očividně, můžu přečíst text Uchopit svět jako červa mezi prsty. Nebo aspoň jeho první nějaké tři sloky. Ne, to je celý. Takže uchopit svět jako červa mezi prsty. Podržet pevně, nezmáčknout však moc. Zvednout dlaň k slunci. Podívat se skrz ty prsty a nevzdat svou moc pro nemoc. Pocítit Paříž. Líbat habry v Grácu. Uchopit svět a chvíli držet směr. Ich bin zu Hause und verloren dazu. Ich bin, wer ich bin aha swer. Uchopit svět? Ha, spíš být světem chycen. Pondrava, nahá, naháčkovaná. Schovat se do tmy pod židovský svícen. Být, pobít, být se, být až do rána. Konec citace. Mimochodně očividně je tady vidět, že vliv německé poezie a němčiny se promítá nejen do malého vědecké práce, ale i do jeho poezie. A poslední současný český autor, kterého dneska zmíním, je děčínský básník Radek Friedrich. A od něj tu mám sbírku Molchloch, německy Molčí díra. A s Radkem Malým spojuje Radka Friedricha, tedy tematizace Němců a česko-německých vztahů. Řada jeho textů z Molchlochu má německé názvy a vystupují v nich německé postavy. A ta sbírka je omezená lokálně na prostředí Děčína nebo obecně severních Čech. A podobně jako u dalších básníků z téhle části republiky, kteří jsou velice vlivní, ta skupina, se zde celkem často objevují ekologické motivy. Ale dominantní je podle mě téma nějaké zapomenuté minulosti. Ať už mrtvých lidí, hřbitovů, nebo obecně míst, která byla a už nejsou. Tady zase přečtu aspoň jednu básničku. Ona nemá jméno, ale vznikla v městečku Úštěk. To je krásné jméno. Cituji. V malém městě jsme zastavili čas. Jenom jsme se dívali, jak odpolední barvy na dlažbu klesají a klesají. Pusto, prázdno. Z cukrárny vycházejí poslední hosté, ztrácejí se. V židovské modlitebně zakloněni k indigovému stropu domýšlíme vinu uplynulého století. Tam, ukazuje průvodkyně, kousek za městem byl pivovar. V domech za rohem bydlí lidé jako ptáci. Takže tohle jsou tři autoři současné české poezie, kteří podle mě nejsou příliš těžcí na čtení a přesto publikují velice hodnotnou poezii. Samozřejmě spousta dalších, jo, Hruška, Rudčenková, jo, Borkovec, ale tyhle tři mi přišly jako nejpřístupnější pro začínající čtenáře. A teď se zkrátce podíváme do poválečného Československa.
Do tohle videa a do téhle části bych za normálních okolností samozřejmě zařadil Jana Skácela, ale když už jsem o něm mluvil před týdnem, tak to asi nemá cenu. A rozhodně nemůžu nechat stranu Jaroslava Seiferta, jediného českého nositele Nobelovy ceny za literaturu. A přestože osobně mám nejradši jeho tvorbu meziválečnou, tak zmíním sbírku Heliova kometa, která vyšla Seifertovi až na stará kolena. A to proto, že za chvíli budu mluvit o Nezvalově meziválečné poezii a Seifert s Nezvalem psali ve 20. letech relativně příbuzné texty, tak ať to máme co nejvíc různorodé. No a ve sbírce Heliova kometa už čteme básně stárnoucího Seiferta, který neobjevuje nic moc nového, ale ohlíží se za minulostí, za dětstvím v Praze, za druhou světovou válkou, ale taky za Revěcelem a za 20. lety, kdy Seifert spolu s Nezvalem a Karlem Taigem zcela zásadně změnili obraz české poezie, že vymysleli vlastní avantgardní směr nazvaný poetismus. A tenkrát jedinkrát v dějinách české poezie jezdili do Prahy světoví básníci poznávat ty velké osobnosti české avantgardy. Tohle reflektuje třeba báseň Kavárna Slávy, což bylo místo, kde se pravidelně setkávali čeští básníci. Jejich zahraniční hosté, Vildra, Dijamel, Marinetti a desítky dalších. Společně vzpomínali na Apollinéra a na Paříž. Tedy dva zásadní motivy formující českou i světovou avantgardu. Takže přečtu z Kavárny Slávie nějakou ukázku, která zároveň slouží i jako nějaký úvod do literární historie Devěcilu. Cituju. Kavárna Slávie. Tajnými dveřmi z nábřeží, které byly z tak průzračného skla, že jsou téměř neviditelné a jejich závěsy jsou namazány olejem a růží, přicházel někdy Guillaume Apollinaire. Měl ještě z války zafačovanou hlavu. Přisedl k nám a četl brutálně krásné verše, které Karel Taige ihned překládal. Na básníkovou počest zpívali jsme absint. Je zelenější než všechno zelené. A když jsme od stolku vyhlédli z oken, pod nábřežím tekla Séna. Ach ano, Séna. Neboť opodál, široce rozkročena, stála Eiffelka. Jednou přiběhl Nezval v černém tvrdiásku. Tenkrát jsme neměli tušení, ani on to nevěděl, že právě takový nosil i Apollinaire, když se zamiloval do krásné Louise de Colen-Châtillon, které říkával Lou. No, vidíte, že zkrátka tady není moc co rozklíčovávat. Jsou to spíš vzpomínky zalamované do veršu. A druhá linie sbírky je tvořena reflexí pocitu stárnoucího muže. Opět je to poezie bez komplikovaných metafor, psaná volným veršem. A kdyby Seifert nezalamoval do veršů a nechal proudit jako prózu, moc by se, myslím, nezměnilo. Připomínalo by to víc jeho paměti, všechny krásy světa. Tady, co se týče té reflexe pocitů stárnoucího člověka, přečtu ukázku z jedné básničky z pohřebního pochodu. Cituji. Hřbitově měl jsem rád, chytával jsem tam ruměné ploštice, když lezly ze starých hrobek. Bůh ví, jak tenkrát jsem se zamiloval do smutné paní, která stříhala hrob. A na kaštanu zpíval kos. Ale co s tím? Hřbitovi mám rád dodnes. Dám se však spálit. Nechci být pohřben v řadě. V řadě ne. Snad mi to ještě příliš připomíná, jak za války jsem čekal schoulen na chleba a byl hlad. Ti mrtví jsou tam schouleni, až otevře se nebe. A také čekají na hlahol andělských trub, na poslední soud a boží spravedlnost. Tedy vlastně na nic. Takže tolik podle mě k vrcholnému dílu pozdního Seiferta. A druhá sbírka poválečné poezie, na kterou se podíváme a kterou doporučuji, jsou Čtyři léta Jana Zahradníčka. A ukazuju obálku, jenže to je počínaje z knihovny, takže to žádnou obálku nemá. Jan Zahradníček je zřejmě nejtragičtější osobnost dějin české literatury. A je to poezie vězeňská, protože Zahradníček skončil v 50. letech ve vězení v rámci vykonstruovaných procesů. A vzhledem k tomu, že měl už tak chatrné zdraví, on měl od dětství nějaké postižení páteře nebo zad. Takže z vězení nakonec vyšel se zničeným zdravím a zemřel několik měsíců po propuštění. A verše ze Čtyř let jsou celkem různorodé. Jednak se do nich samozřejmě promítá topos vězení. Ale opakují se přírodní a křesťanské motivy,
které se táhnou celou zahradničkovou tvorbu už od počátku, spojených taky s devětselem a s poetismem, i když jenom okrajově. Ale důležité jsou i rodinné vztahy, vzpomínky na manželku, na děti, které zahradníček vlastně nikdy pořádně nepoznal. A všechny tyhle motivy shrnuje pěkně už úvodní báseň Pozdrav. Cituji. Posílal jsem ti pozdrav po měsíci, jak oknem hleděl na mě skrze mříž. Mezi nás prostřena noc šelestící. Na druhém konci okno tvé, kde spíš. Mezi nás prostřena noc červencová a na dně noci stromy ve vánku. Větev za větví zvěstují se slova, jež domov šeptá dětem do spánku. Opět, že jo, jednoduchá, rýmovaná, rytmická poezie. Pěkné motivy. Samoty ve vězení spojené s přírodou a rodinou. Mimochodem ten verš Mezi nás prostřena noc dal později název i edici Zahradničkovy vězeňské korespondence manželce Marii. A vydání téhle sbírky bylo nesmírně komplikované, vzhledem k tomu, že vznikala ve vězení. A příběh její rekonstrukce a publikace připomíná detektivku, ale o tom si zase budeme muset povědět někdy jindy. No a nakonec se ještě mrkneme do meziválečného Československa. A první kniha poezie, kterou budu vždycky doporučovat, jsou očividně Nezvalovy básně noci. Už když jsem dělal video na svých top 10 knih, tak to byla jediná kniha poezie, která se mi tam dostala. Četl jsem ji asi 130krát a znám ji z poloviny nazpaměť. Až takhle dobré a chytlavé to je. A kniha vyšla v roce 1930, myslím poprvé. Ale je to souhrn Nezvalových textů z 20. let. Její osu tvoří liricko-epické skladby Podivuhodný kouzelník, Akrobata Edison, které jsou doplněné o několik kratších básní. Příklad Neznámá ze scény, což je mimochodem jeden z nejčastěji básnicky zpracovávaných motivů. Teď nedávno jsem četl ve Světu literatury studii zmíněného Radka Malého o motivu utopené dívky, ať je to Neznámá ze scény nebo Hamletova Ofélie. Takže vidíte, jak je ten básnický svět malý. Každopádně texty z básní noci náleží převážně do Nezvalova poetistického období. A zároveň ale platí, že Nezval se na rozdíl od některých svých kolegů z umělecké skupiny Devětsil nikdy nenechal svázat teoretickými poetistickými manifesty Karla Taigeho a držel si vlastní styl. Z formálního hlediska vychází Nezval především z Apollinéra. Už jsem to zmiňoval u Seiferta, že Apollinér byl tenkrát všude. Používá jeho techniku pásma, ta politematická báseň, kde se i v některých částech Podivuhodného kouzelníka z básní noci neustále mění témata i prostor a čas, tak jako v Apollinérově pásmu. A na první pohled se ta poezie tváří marxistické, což byla tehdy norma. Takže báseň Edison je oslava práce a pokroku. Podivuhodný kouzelník zase stojí se svými soudruhy na barikádách a čte Marxův manifest. A tohle všechno vyvažuje Nezval motivy ukrývajícími v sobě všechny možné formy tradice. Ať je to tradice křesťanská, národní nebo i evropská. A objevují se tam části napodobující lidovou poezii v protikladu s patetickými oslovami národa. Na jedné straně verše jako Já chudý sirotek, táta mi utek. Na druhé straně promluvy, takové patetické, že? Musel jsem myslit i na budoucnost Evropy, té kolonie uprostřed níž můj přísný národ, podoben granátovému jablku, na některé z nízkých věží, jak báně vztyčen. A celou skladbou navíc prostupuje motiv, že o jezerní dámy, který sice Nezval opět nejspíš převzal od Apollinéra z díla Zahněvající kouzelník, ale který jde zpátky až k bretonským spisům, k legendám o králi Artušovi a rytířích kulatého stolu. A obecně česká poetistická avantgarda je, myslím, ideálním místem, kde začít s poezí. Tedy i raná díla Seiferta, Halase nebo Bíbla. Protože ta poezie byla zamýšlená jako zábava pro proletariát. Pro dělníky a řemeslníky. Bez vzdělání. Kteří budou číst, když se večer vrátí unavení z práce. Měla to být zábava na stejné úrovni jako cirkus nebo fotbal. To už neplatí pro Nezvalovu tvorbu z 30. let, kdy převzal především surrealistickou poetiku. A já jsem osobně tyhle texty Nezvalově z 30. let nikdy nedokázal docenit a přijde mi, že jsou trošku šablonovité a nevím, no, cucané z prstu na rozdíl od textů z básní noci. A koukám, že už mi tu zbývá poslední kniha,
od Nezvalova kamaráda Jakuba Demla. Konkrétně tu mám výbor Miriam a jiné práce, který ale ukrývá sbírku básní v proze Mí přátelé. A Jakub Demel je jedna z nejkomplikovanějších postav dějin české literatury. Brání se jakémukoliv zahrazení a svou tvorbu naprosto předběhl svoji dobu. A jeho knihy jsou často jen mozaiky deníkových záznamů, dopisů, literárních recenzí, úvah. Psal česky i německy. Některé jeho texty připomínají halucinogenní apokalyptické vize šíleného katolického kněze, kterým Demel byl. A v knize Hrad smrti používá v podstatě postmodernistické postupy, kdy celá kniha je podávaná jako rekonstrukce nalezeného rukopisu, do které Demel z pozice redaktora dopisuje různé ediční a redaktorské poznámky. Ale to veškeré Demlovo šílenství a posedlost smrti vyvažují některé jeho texty s přírodní lirikou nebo z oblasti Tasova, kde strávil Demel většinu života. Jo? Jako je právě kniha Moji přátelé. A to je v podstatě básnický herbář. Obsahuje pár desítek kratších básní v proze, z nichž každá je věnovaná jedné květině. Některé jsou vloženě rošťácké, skoro až dětinské. O divizně píše Demel. Divizno, kněžno, lid je ti vděčen, že si opět zavítala na svoje venkovské sídlo. No a jiné jsou temnější. Sasanka, že? Sasanko, jaký jest pohled 14-letých dívek, které umírají na souchotiny. A odpůrci globalizace a imigrace určitě ocení báseň o palmě s apostrofou Palmo, žaláře mi tvůj skleník, prchni do zemí, které tebe zasluhují. No, takže moji přátelé jsou jednak ideální poezie pro všechny čtenáře, kteří mají rádi přírodu nebo květiny a zároveň ideální úvod do díla Jakuba Demla, které zkrátka nemůže ignorovat nikdo, kdo to s literaturou myslí trošku vážně. A zároveň to není takový mindfuck, jako je Tanec smrti, Zapomenuté světlo nebo Píseň šíleného vojína. No a to pro dnešek stačí. Už si fakt potřebuji tlehnout. A každopádně dneska můžu udělat očividný call to action pro YouTube algoritmus, protože očividně můžete psát do komentářů vlastní tipy na jednoduchou, ale dobrou poezii, kterou považujete za ideální portál, za ječí noru do světa liriky. No a příště, myslím, že přišel čas na návrat smažky. Já jsem s tím otálel, protože ta vládní opatření zavírající školy byla jen na 2 týdny, ale myslím, že všichni tak nějak víme, že tu budou 2 týdny trvající minimálně do Vánoc. A ještě mám rest z minulého semestru, kdy jsem nedodělal epizodu o slovanské literatuře druhé poloviny 20. století, ale pak si nejsem jistý, jak to pojmout. Jestli jít úplně od začátku, od Gilgameše a Homéra, nebo jít pospátku a udělat meziválečnou literaturu. A když dodělám meziválečnou, tak se zase posunout do 19. století. Nevím, i tady můžete napsat, co by vám vyhovovalo víc. Takže čau. Dneska jsem tu dokonce...